Ano, je to smutný. Proč? Paní Tomasová, chudák stará, prej to už nemá v hlavě v pořádku. Zavírá se a nikoho nepřijímá. Samotná v tom hrozném domě? No, ale má ještě syna, Levelina. Ale to není všecko. Já to odsud tak dobře nevidím. Ale říká se... Co? Jsou to moc divné věci. O půlnoci tam jezdějí sem a tam povozy. A obloha? Samej opar. A záře. Opar a záře? Pomoc! Jdi pryč! Jdi pryč! Pro pána! Bobe, Tengu, Dune! Bobe, Tengu, Dune! Ke mně! Jak říkám, když zavolá na psy, slyší ho na míli daleko. Ahoj. Neboj se nás. Chceš sušenku pro psa? Na malej. Hodnej. Jak se jmenuje? Daj. Chceš taky? Já jsem Dick a tohle je Julian. Ailey. Bydlíme u paní Jonesové dole na farmě. Zítra se stěhujeme do chaty. Znáš to tam trochu? Táta je tam s ovcema. Bejváme tamhle. Rovnou nahoře. S Bohem. Daji, pojď, Daji, rychle ke mně. Chudinka malá. Zkoušel jsem to, ale marně. Zítra se tam stěhujou, 2 z nich už tam jsou. Tak je budeme muset dostat nějak pryč. Jo, mohli by nám všechno zkazit. Všechno chtějí vidět a slyšet. Jo, musíme něco vymyslet. Chudinka jedna malá. Žije sama s tátou, máma jí umřela. Honí se tu pořád jako blázen, do školy nechodí a nikdo ji nezvládne. Svým způsobem máš štěstí. Zná všechny tyhle naše kopce líp než svý boty, to mi věř. Mám pravdu, Morgane? To není život pro takový děvče. No, já už se nahoru těším. A tím taky. Už jsem vám říkal. Radši zůstaňte tady. Moc toho nenamluví, co? Asi nás nemá rád. A já zase jeho. Jeho a ty děsný psy. Asi Eileen otec. Dobrý den. Jak se velšsky řekne dobrý den? Dobrý den. Koukej, synku. Tak jsme tady. Klíč je pod kamenem u dveří. Musím zas dolů. Mám práci. Děkujem. Děkujeme moc krát. Občas sem zajde ovčák. Vyřídit vzkazy. To je krása. Jak domek pro panenky. Vážně? Pojďte. Zaneseme to dovnitř. To bude to místo, kde jsme zastavili. Staré věže. Pořád myslím na tu osamělou starou paní. Dobrý den. Dobrý. Je s vámi Ailey? A ta někde pobíhá. Svý ovce uhlídám líp než ji. Nesednete si? Jo, Něco k pití? děkuju. Zrovna jsme se dívali dolů. Nejsou to staré věže? Je to divnej starý kopec. Vždycky býval. Jak to myslíte? Je o něm fura zkazek. Co? Když jsem byl kluk, děda mi vyprávěl, že tam žije veliký pes. Většího psa prej nikdy nikdo na světě neviděl. Ten vrčí a vrčí, než dostane nažrat. Ale tady je plno vrčících psů. A má bába říkala, že tam jsou vědmy. Prej pořád, co svět světem stojí. Vědmy? Jo. A v noci
Ty vědmy zaklínají. A k nebi stoupá hustý kouř. Já to viděl. Na vlastní oči. Ale jak to víte? Teda, že to není jen pověst. Ten kouř se vám mohl zdát. Nejsem študovaný. Ale jsou věci, které dobře znám. Vyznám se v ovcích a v obloze. Ve větru. A taky vím, že to místo je prokletý. Na věky. Naštěstí je dost daleko. Držte se dál. Rozumíte? Vždycky dál. Trumf! Sakra. Ke mně, rychle! Co? Je to pryč. A co? Co to bylo? Támhle. Na kopci, co jsou staré věže. Prokletý kopec. Vypadalo to jako duha. No jo, uprostřed noci. No, víte, jako když je opravdicky horko a vzduch se jako tetelí. Záře. Jak řekla paní Jonesová. A stoupalo to vzhůru. Jako opár. A zmizelo to. Najednou. A vít psa si náhodou neslyšel? Nebo čarodějnici na koštěti? Juliane, Dicku, zbuďte se! No, co je? Je potom. Po čem? Po tom rachotu a otřesech. Jako zemětřesení. Ve Walesu nejsou zemětřesení. Nezdálo se ti něco, ano? Slyšeli jsme to. A cítili. Už to zase začíná. Co tohle jen může být? Ta záře! Pojďte se kouknout. Už mi věříte? Měli jsme zůstat na farmě. Ale co to je? Nejsou v tom ty staré věže? Přichází to odtamtud. Ale jsme přes míli daleko. Vzpomeň si, co říkal ten ovčák. Ten rachot může být vrčení velkého psa. A prase má křídla. No jedno je jisté. Hned zítra Se to jde zjistit. Ani slechu po vědmách, ano. Možná je tu jen ta stará paní. Hele, v tom okně vpravo. Někdo tam byl. Vidíte? Někdo nás viděl. Hej, vy tam! Zmizte! Nic vám neděláme. Nikdo tu není! Já jsem hlídač, koukejte zmizet, než na vás poštvu psa! Pojďte. Radši vypadneme. To je ona. Ahoj, Ailey. Dej pokoj, Time. Já jsem Jirka. A já Anna. Nedáš si sendvič? Je jich dost. No, poslyš, byla jsi tu včera večer? Dole na farmě. A viděla Hele, jsi? Ailey. Kdo bydlí ve starých věžích? Lidi. Spousta lidí. A velký pes. A stará paní? Paní Tomasová? Stará paní mě má ráda. Ano. Posílá mi psaníčka, kousky papíru. Hází mi je z okna. A co v nich píše? Píše dobré ráno, Ailey. Jak se máš, Ailey? Jsi hodné děvče. Jsi moc hodné děvče. To jo. Ano, ano. Hele, Pomozte. Vězní mě tu a dějí se tu strašné věci. Zabili mi syna Levelina. Pomoc, pomoc. Bronwen Tomasová. Zabili ho? Určitě ne. Ty neumíš číst, viď? jen velšsky, táta mě naučil. Nemá rád školy. Jo, jo. Jestli je to pravda, musíme za Morganem. Jdeme, Dicku. Ty a já.
Třáslo to jak blázen, jako zemětřesení. A pak tohle. Dala nám to Ailey. Rádi bychom to měli, pane. Ta holka je cvok. Na ní nedejte. Přece to nepadělala. Umí stěží číst, natož pak psát. Měli bychom jít na policii. Víte, co byste měli? Nechat všecko na mě, Morganovi Jonesovi. A na to, co jste viděli a slyšeli, zapomeňte. Běžte do chaty. No, ale co s tím? To není nic pro děti, slyšíte mě? Sypte. Jdeme. A ten vzkaz má Morgan. Bez něho nám policie neuvěří. Jedno nechápu, proč vesničani ještě vůbec nic neudělali. Ten hluk museli slyšet. Ne, nemuseli. Dole v údolí ne. Hory dělají se zvuky obrovská kouzla. Možná věří na zkazky o psu a vědmách. Štěstí, že Tim nebyl venku. Kam to jen mohl jít? No, do starých věží nešel. Šel za ovčákem. Viděl jsi, jak se včera na sebe koukli. On ne, má tak hezkou tvář. Vím, co myslíš. Ale Morgan mi v tom vůbec nesedí. Ale v tom vzkazu stálo, zabili mi syna Levelina. No a co? Ailey, co tady pro Bůh děláš v téhle tmě? Ailey, jak se dostaneme pod staré věže? Musíte pomoct té starý paní. My chceme. Ale musíš nám pomoct. Jak se dostaneme dovnitř? Dírou. Velkou dírou. Tady dolů. Veď nás. Musíme jít tiše. Je ten velký pes pořád v domě? Venku. Ale je tam muž. Ten hlídač. Nebo taky vrah. Můžeš nás zavést k paní Tomasové? Snad jo. Co je? Nikdy jsem nešla dál. Ty lidi, koukaj na mě. Ano, vypadá to tak. Vrať se, jsou to jen obrazy. Nech ji. Pojďme. Zkusme to tudy. Ne. Napřed zaklepej. Kdo je to? Matěj? Kde pak ses najednou naučil klepat? Nebojte. To není Matěj. Přišli jsme vás zachránit. Oh, jak to, že... Rychle musíme pryč, než přijde Matěj. Oh, tolik schodů. Já nemůžu. Kde pak jsou? Ti, co mi zabili syna. Ti, co přišli koupit můj dům. Ale já ho neprodala. Ne, to nejde. Říkali, že je tu vzácný kov, mocný kov. Ten kov je v kopci pod naším domem. Těžba. Proto ten rachot. Kov na dělání bomb, jak říkali. Bomb na zabíjení lidí. A pak, když jsem nechtěla prodat, vzali Levelina a zabili ho.
A teď už tam dole pod domem pracují. Cítím, jak se dům otřásá. Musíme vás tu nechat. Jen na chvilku. Ach ne, Hned jsme zpátky. Slibuju. ne, chci odsud pryč. Jděte. Zůstanu s ní. Není to tu bezpečné. Budeme v pořádku. Jen běžte. Správná holka. Dobře. Hned jsme zpátky. A teď ten Matěj. Já ho zamkla. Pašák, Ailey. Matěji, Kdo je to? to je jedno. Zůstanete tam, než přijde policie. Ohlásili jsme totiž vraždu. Co? Co to říkáte? Levelinovu. Nedělejte, že to nevíte. Ale Levelin žije. Co? Je s ostatníma dole. Stará paní nechtěla dům prodat, tak ji zamknou v pokoji. A jestli vás chytí, tak něco uvidíte. Kde pak? Jdeme. Můžou jich tu být desítky. Měli jsme volat policii. Pš, zpátky. Táta! Morgan. Já věděl, že v tom jede. Ta zář. Asi rentgenové paprsky. Co říkáte? Vypadněte hned! Neboj se, seš v bezpečí. Říkal jsem, neplejte se do toho. Na úček je pozdě. Skovat rychle! Oni půjdou po nás! Jdeme, ať si Levelin myslí, že jsme pryč! Rychle se. Jsou pryč. Blázni, nechali jste je jít. Dobře. Jestli jsou tady, najdeme je. Tak hledejte! Tady seš, mám tě. Puste mýho tátu! Běžte! Utečte! Nechte mě být! Toho budeš litovat, Morgane Jonesi. Litovat budeš ty, Leveline Thomasi. Říkáš si člověk a vězníš vlastní mámu v jejím domě. Okrádeš ji. Celý údolí možeš tím kouřem, to tě jen tak neprojde. Umlčte ho! No a s tebou? No a s tebou? Děti budou pohřbené v domech. Víte? Máme! Tengu Dune! Blázen volá své psy a ti jsou někde na kopci. Máme! Tengu Dune! Běžte rychle domů. Volejte policii. Prosím, paní Tomasová. Ach, vy jste hodné děti. Tak hodné děti. Já jim to řekla. Ukázala jsem jim to psaní a kde je ta díra. Jsi hodné děvče, Ailey. Jsem hodné děvče.
prosím, naučte mě číst anglicky. Ovšem, že ano, moje milá. Můžeš ke mně chodit denně a já tě... Budu tu tak sama. Llewellyn, můj syn. Víte, paní Tomasová, cítíme s vámi. I my se zmýlili. V Morganovi. Mysleli jsme, že v tom jede. Už tu chybí jen ten pes, co si vrčením říká o večeři. Na českém znění spolupracovali Tomáš Staněk, Bohumila Brejchová, Martin Pospíšil, Sandra Vebrová, Ladislav Potněšil, Jaroslava Brousková, doktor Ivo Kubeš, Vladimír Žďánský a další. Úprava a režie Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Magdalény Sedlákové a Jiřího Chalupy. Česká televize 1998.